Sifou. Ahoj skupino. Ahoj, ahoj. Dneska jsme tady s Klárkou jako odbornice na kávu, tedy respektive Klárka je odbornice a já jsem milovnice. Máme tady 4 druhy kávy, kterou jsme si udělali z naší euroňácké kávy. Z automatického kávovaru. Tak, řekneme, je to nějaký Philips, který se nechá nastavit hrubost mletí, tu jsme teda neupravovali, tu jsme nechali, ale intenzita té kávy a množství vody a dělali jsme 3 druhy kávy. První jsme udělali intenzita 1, množství 1. Je to maličkaté. Espresso, úplně malinkatý, no tam nebude vidět úplně. Ne, není. Fakt jako, když je dáte to malý takový pikolo. čůrek kávy s tou nejnižší intenzitou toho takže kafe, který tam můžete dostat. V podstatě je to taková jako lehoučká káva, když byste to měli na klasický espresso, tak je to hodně lehká káva. Tak, takže ho ochutnám. Totiž já jsem byla zvědavá na to, protože jsem někde už jako ochutnala, že jo, ale nevím úplně to, intenzitu nevím nic, jenom vím, jestli chutná nebo nechutná. A teď mě zajímá, jak se to chová v různých nastaveních vlastně i s tou vodou a podobně, takže to normálně srknu. Jo, srkej. Tak, tohle je kafe. Dneska s Klárkou nebudeme vůbec spát, my si budeme do noci volat, takže jestli tohle všechno vypijem, tak půjdeme pěkně naspídovaný. Já si dělám taky takový malý kafe a mám ho právě takový to odpolední, když nemám chuť na nic sladkého, když nemám chuť na nic prostě ani hořkého, protože je trošku kyselější. Je to taková jemná, fakt takový to rychlo kafe. Takový to, jenom to tam kopnete, ono vás to nakopne a jdete dál. Žádný jako vysedávání, trcání a cucání. Tohle není cucací kafe úplně, ale ty malý kafe nejsou cucací, že jo? To prostě kopnete a jdete. To mě teda moc chutná. To je přesně takový to italský kafe, kdy prostě přijde týpek a odchází. Jo. Tak to je ale přesně to a myslím si, že tohle, jako můžu říct, že tohle by mě fakt jako chutnalo. Je to dobrý. Na první takovej ten, úplně to první, je takový nastřelení, bych řekla. A pak je takový ten příjemný ocásek. Ten dojezd. Ten dojezd je moc příjemný. Takže za mě tohle jako super. Myslím, že Nikča tady měla takový poznatek, že jí přijde kyselější. Tohle je jako kyselější fáze. To určitě jako ale jo. Nemáme upozornění, není v tom mlíko. Ale to je prostě to malý, já třeba když si koupím malý espresso, vlastně já mám ten tabletovej a mám tam daný espresso, tak je přesně takhle kyselý. Jakože fakt jako můžu říct, že to je přesně to, na co jsem zvyklá z domu, takže jako za mě výborný. Takže můžu si koupit kávovar. Naše káva mi bude chutnat. Výborně. Tak, teď jdeme do větší Kláry, co tam jsme vlastně naťukali. Tohle je klasický espresso, s tím, že máme střední intenzitu. Do té úplně největší jsme se nepouštěli, protože ta kyselost by tam mohla být jako opravdu hodně vysoká a shodli jsme se na tom, že to by nemuselo být to, co my vyhledáváme. A hlavně totiž čím větší ta kyselost mi přijde, tak tím menší to kafe to chce. No, samozřejmě. Jo, protože to je kafe vlastně na tu chuť, to není na to crcání se s tím nějak dlouho. Jo, ono totiž, co si budeme povídat, ty crcací kafe jsou ty kafe s mlíkem, že jo, to máte to ranní kávu. Dáte si tam kafičko. To je tohleto. Tuna mlíka prostě a máte to kafe na půl odpoledne, že jo, nebo na půl dopoledne podle toho. Ideální pro maminky. Studený kafe. S tím mlíkem je to vypitelné úplně všechno. Takže střední intenzita a velký hrnek, nebo z velký hrnek jsme dávali, dej? Klasický espresso. Tak. Mnohem méně kyselý, ale jakože mnohem méně kyselý. Já jsem si taky, to je jako i velký rozdíl. To je úplně jako, to je pecka. Tak tohle mě chutná, ale taky. Je to prostě, je toho víc a je tam trošku vyšší intenzita. Není to prostě úplně takový tak, to rychlo. Tady tu kyselost téměř necítím, jakože fakt skoro vůbec. Je tam lehce, ale to je daný tím druhem kávy. Je menší. Je úplně jako, to je úplně jiný kafe. Jo, to je jakože jeden kávovar a jenom tam hnete prostě, že jo, stejná voda, stejný kafe ve stejnou chvíli, chviličku po sobě, takže jako tam těch vnějších vlivů změněných jako není moc v podstatě a to kafe je úplně jiný. To je úplně jiný druh kávy, takže jako pecka. To mě chutná. Nebudem fakt naspídovaný. Když vidím, kolik kávy je tady ještě. Tam mi dáš to mlíko. Kolik máme? 5 hodin.
Výborně. No, tak. Tak jdem do toho. Takže a tohle to jsme teda udělali to třetí. Tohle je takový třetí. Já bych řekla, že jako pravej barista Ital by vás s tímhle kafem poslal do určitých míst. Ale je to vlastně káva, která za mě je přesně taková, ta, kterou si uděláte ráno, že si uděláte do většího hrnku, dlouho taženou kávu, možná bych to přirovnala k lungu. A není to espresso, je to prostě množství kávy na espresso, ale je tam mnohem víc vody, díl se to prostě táhne My jsme trošku říkali vlastně, že by se to nechalo třeba přirovnat k překapávanému kafe. Ano, taky se to nechá. A vlastně, když se to pak zaleje tím mlíkem, tak je to fakt na to celý dopoledne. Tohle je můj dopolední hrneček kávy. Tak tahle není vůbec kyselá. Ne. To ale jako vůbec. Dělala jsi ho někdy? Neskoušela jsi ho? Já se nejsem jistá. Já to zalejvám hnedka mlíkem, takže takhle bez toho. Tak tady já kyselost teda necítím vůbec. To je hodně zajímavý. Že je zase větší a je tam intenzita. Vlastně intenzitu jsme nechali furt tu střední, ale ta káva namletá vlastně v tom šnekovi, to je taková ta věc v tom kávovaru, do kterého se vám natlačí to namletý kafe a z toho šneka vám to potom vlastně jakoby protejká do toho hrnečku a vlastně přes to množství toho kafe, který je úplně stejný, do toho espressa ti teče mnohem díl ta voda. Takže takhle se to vlastně jakoby já mám na tom svým kávovaru vlastně, to používám ráno, to je Morning XL a tam je právě hodně vody a je takový hezky černý to kafe. Jo, ale tohle je hodně markantní oproti tomu prvnímu. To je prostě... Tam vůbec není nic kyselýho. Tam není nic kyselýho. Takže pokud nemáte rádi kyselou kávu, takže dlouho tažená káva, když to tak řeknu. Překapávaný, asi úplně ideální. Myslím si, že by to mohlo být dobrý i na French press. Jestli nevíte, co je French press, já ho tady nemám, mám ho v práci, ale je to taková ta nádobka, taková ta konvička, do které si dáte vlastně množství kávy, zalejete to vodou a pak máte takový sítko, kterým to jakoby splácnete dolů. Oddělíte vlastně jakoby ten logr od té vody a vlastně to by mohlo být úplně jako super na to. No. Ale otázka je, to jsem teda neskoušela ještě, jak bude to kafe reagovat, když se ho nameleš a zaliješ ho horkou vodou z konvice. To dělá taky rozdíl. Už jsem slyšela, myslím si, že jsi mi to neříkala Marketka, že je taky výborný. Jo. Že jí teďka to takhle jako to, a že jí taky takhle jako... Jo, nejsem si 100% jistá, jestli mi říkala přesně, že to dělají touhle formou, ale... Nebo jestli pil u nich z kávovaru, teď bych úplně kecala, ale běžně takhle u nějakou pil a říkal, že tato vlastně je taky dobrá, takže předpokládám, že to otestoval na to svoje pití, tak jak to pije on. Co pije normálně. Jo, říkám, ono to kafe se vždycky reaguje jinak, s jiným množstvím vody, s jinou teplotou vody. To každopádně, to tady máme 3 ukázky. A s jiným tlakem. Ten tlak je prostě vždycky jiný. A když to zalejete jenom vodou z konvice, tak to bude mít určitě jinou chuť, než když to uděláte v kávovaru. Bude to mít jinou chuť, když to budete mít jinak nastavený na hrubost. Prostě vždycky se to kafe chová trošičku jinak. Takže je fajn si najít to, co vám chutná, když máte ten automatický kávovar. Evidentně to jde ovlivnit, pokud máte automat, se kterým můžete nějak pracovat. Jasně, máte-li French press a nechutná vám z toho, tak s tím toho úplně moc nenaděláte. Můžete vyzkoušet teploty vody. Tak, i tu hrubost mletí asi. I tu hrubost mletí, ale záleží, jaký máte mlýnek. Ono, když si koupíte klasický mlýnek, třeba já jsem měla kdysi od Ety, který vám to prostě... To je taky taková jako nádoba, do který nasypeš tam má takový 2 nožičky a prostě meleš. Záleží, jak dlouho ho budeš mlít, ale většinou se ho nemeleš do nějakého furt stejně jako dlouho, tak to budeš mít nějak namletý. Pak jsou ruční, ty nameleš taky jinak, to je zase jiná hrubost. Takže samozřejmě kvůli tomu nebudete kupovat 10 mlýnků, abyste si jako vybrali to, jak vám to namele. Můžete zkoušet tu dílku toho mletí u toho elektrického a podle toho si tam vlastně nastavíte sami tu hrubost a můžete si hrát s teplotou vody. Je pravda, že mi vlastně Peťa Benko vyprávěla, že měla nějaký kafe, chutnalo nějak a dala si ho, a teď nevím úplně přesně, jestli u Marti Bartáskový, která měla jiný mlýnek, a to kafe u ní chutnalo úplně jinak. Jo, že opravdu i ten druh mlýnku ovlivní tu chuť toho kafe. Takže my jsme teda mletí měli stejný, jenom jsme volili jinou dávku vody
a intenzitu vlastně toho kafe. A druhy teda, jo, protože to bylo to espresso a tady bylo to kafe, co tam je jako, jo, je to jako černá káva prostě, černá, jo, ano, přesně tak. Což teda jako za mě pecka, to jako... Mě to vyplo. Mám vybitou baterku, takže budeme končit tady 10 minut. Ne, jsme dlouhý, takže 3 kafe, šup, jdu, luxus. Tohle si umím představit, jakože k tomu bych si dala nějaký jako zákuseček, ranní káva, no a tady jakože kafe s kámoškou, že jo, latečko, holčičí pití, to prostě jako na druhou stranu, kdo pije jenom latte, tak neocení úplně chutě klasický kávy, tam prostě napijete mlíko a bude to dobrý. To není kafe, to je mňamka. Když se budeme bavit o tom, kolik káv je zdravých denně, tak když se budeme bavit o espressu, tak maximálně 5, pokud nemáte nějaký zdravotní potíže. Takže 5 káv denně je v podstatě v pořádku pro tělo. Ale je to káv jako espres bez toho mléka. Nebudeme se bavit o 5 latéček. Po 5 latéčkách můžete přibrat, když to řeknu jako blbě, protože v tom máte plnotučný mlíko. Po espressu, 5 espresách, tak bude tam fungovat nějaký odvodňování, bla, ale nepřiberete potom. Takže to je jenom takový jako... Je to i o ty chuti, že jo? Kdo má chuť na něco hořkého, tak si nedá latečko. A zároveň, kdo má chuť na něco sladkého, tak si nedá prostě jako lungo, nedá si espresso, nedá si piccolo. To je jako jasný, jo? Nebo dá si k tomu nějaký zákusek, což teda je taky možnost, že jo? Ale teď se těším ještě na to latte. Můžu, Kláry, jo? Dej si. A mně se líbí, jak ty kávovary udělají, oni tam udělají takový očička, no to asi nejde. Ale od těch trysek tam vzniknou takový očička, já vždycky mám tendenci vzít žličku a udělat z toho jako ještě pusínku. Ještě si můžeš malovat, když by si nechala potom od těch, já nevím, jak to mám říct, trysek, kápnout ještě takhle jako vedle, takhle pod to a vzala by si druhou stranu ty lžičky a do toho tak vlastně si můžeš takhle namalovat srdíčko. Jo. Můžeš si malovat. Můžeme si hrát, pojďme si hrát a pojďme se radovat s maličkostím. Tak tohle je takový jemný klasický latečko. Tady jako, jak tomu asi nemám co, protože já si myslím, že na latečku není co, tam jako primárně vždycky převládá chuť toho mlíka nešlehanýho. Na letáčku se dá pokazit mlíko. Takže když tam nedáte zkažený mlíko, tak je to dobrý. A nebo blbě vyšleháte mlíko. Nebo se vám nenašlehá, no, tak to už máte zase kafe s mlíkem, tak to taky není nic moc špatného, že jo. Takže za mě tohle taky dobrý. Klárka to zná, takže to už neochutnává, protože to se tady běžně dělá. To je naše domácí kafe vždycky s manželem po práci, že si sedneme a povídáme si s tímhle s tím. Dneska ho má se mnou, dneska jsem se pozvala. Dneska manžel ještě nepřijel domů, takže smůla. No, mám tady Lucku. Můžeme do něj čekat až do rána, jako dneska to dáme, je to dobrý. Ale zítra v práci bychom to. Takže výsledek je, že nastavit si to doma podle svých chutí, svých možností, vyzkoušet si to, nejlépe zkoušet třeba o víkendu ráno, abyste vydrželi celý den a ne celou noc. Ale před pařbou. Ideální, ano, pravda. Sobota večer. My jdeme v sobotu na svatbu, no tak můžeme zkoušet ráno. Ne, jako pecka. Jsem z toho moc měla překvapená, měla jsem trošku obavu. I jako tím, že to natáčíme, říkám, tyjo, tak mě něco nebude chutnat, teď si tady sexichtím. Tak ne, mám z toho velkou radost, jakože fakt z toho mám velkou radost a úplně jako... Já potřebuju nový kávovar. Je pravda, že já třeba úplně poprvé takhle zkouším více kafí v různých intenzitách jako naraz. No, je to fakt jako, tohle je úplně jako neskutečný rozdíl. Tady tohle je taky, ale jakože tohle Mega. Jako myslím si, že tohle je opravdu takový to dopolední kafe pro maminky. Já si myslím, že kdo, třeba holky, co říkali, že jim to přijde kyselý, tak měli tohleto a měli to ve velkém hrníčku. To já bych jako třeba ve velkém hrníčku tohle nedala. To je fakt to piccolo, který tam hodíte a jdete od toho prostě. A nemáte chuť na sladký, nemáte chuť na nic, prostě to tam kopnete a víte, že máte celý pracovní odpoledne před sebou. To jako, to tam kopnu. A je kyselý, ano, je kyselý, ale takovýhle kafe, takový byt má, to je úplně je to arabika je prostě kyselá. Ale tady tohle vůbec není kyselý, to je prostě jako, fakt, já bych nevěřila, kdybych tady nestála u té Klárky a neviděla, že to tam namačkává, dělá to z jednoho kafe, z jedné vody a prostě, tak bych nevěřila, že je to jedno a to samý kafe, takže opravdu pohrajte si s tím a můžete koupit euroňácký kafe, zavolat Klárce, pozvat se, na ochutnávku, donést jí jako prezent kávičku, tak jak jsem to udělala já. Jo, a ona vám ho uvaří takhle. Já vám je udělám všechny a když budete chtít, doneste si hrnečky. Doneste si kafička.
Takže jako, pojďte do toho. Tak čau. Čau, čau.